alkoholy. Himmelherr, kde dana metr. Pásek jsem nechal tady, ok, dobře. To tam žádná, dám. Dovol, tady před mnou byl nějaký. Jak ještě po vteřině tady začnu, ty vole. Hra dneska dává, hra mi dneska dává. I 8.30, nice. Hra dneska dává. Takže žádný Tetris. Žádný Tetris, vole, žádná grafika, vole, a to jsem se sem dostal jako jak rychle, vole, to byl nějaký, tam se rozbije sklo a on to sem jako doběhne, nebo? Měl je další, měl je nalevo. Veze mě alkoholik. Vole. Tyve, jestli se někdo hodí... Knockout. Co jsem dělal sválně? A, strida. No, bude toho tolik. Bude ze mě alkoholik. Na tom. Ty vole, dobře na tom. Tím hovno. A, ještě než zdechnem. No to. Dobrý. No to už jsem se zhrybnul. Takže strida kill se na někoho naštval, ale jenom decentně. Bude toho tolik. Bude ze mě alkoholy. Když já dostanu takovou loupačku. Já ty padá někde pode mnou, že někdo háže.
nakupuje mina, to mě nezajímá moc. Dva jsem tři, ten jeden musím čtvrtý. To jsou ještě dva vole. Jako, já jsem rád, že to mezerní funguje, že funguje fakt jako zdravě. Nic. Co mi zbývá? 66. To máš 61, jdem na to. Hej! Já se nebudu vstekl úplně jako extra. Jsem skurvil, takhle si ho nechat hloupě utíct, ty vole, úplně zbytečný, zbytečný fauto, ale kurva zbytečný, tak zbytečný, že víc zbytečný už by nemohlo. A to bych si měl nafackovat, ty vole. Ve nehraju to 14 dní, ty vole, bylo jako do blbosti. Jsem úplně skurvil tohle. Ach jo, vole. Fakt ty krása, kdo by nikdy nehrál tvoje FPS hru, vole. Bude hodit zprava. Fakt, kdo by nehrál FPSkou hru, ty vole. Tragédie. Tragédie. A ještě se ho nechám utíct, vole. Ještě jsem se zahodil i fakt, no tak. OK.
keď sa darí, tak sa darí. Doufám, že to je dole, vole. U mě oběh, haha. Nebo taky ne, no. PlayStation, ten kokot! Tam kempí furt, vole. Nebude toho tolik. Bude ze mě alkoholik. Tak teďka otázka, jestli ten napravo. To je on nebo ne, vole. Že tenhle ten brz tam leží dost na hovno. Ale já si myslím, že byly tři teda. Tu se nevyskou. O, děkuji ti, děkuji ti. Protože má sestra velice atraktivní, tak ten stream jí rozhodně nemine, vole. Já prostě spadnu, no to já jsem loupák, ty vole. Hele, čau, čau, Romisku. Čau, Romisku, a dík. Až bude toho tolik, stane se ze mě alkoholik. PSK. No zahoď. Kože mám, kolik mám, co a... Plnka. Půlka. Aha, já už jsem posadil. Tady mi tady běhá čtvrtý.
seru, vole, už. Díky. A nebude toho tolik. Bude ze mě alkoholik. Tak to v tom případě už se na to sám sebe omlouvám. Na slovo. Už nebude toho tolik. Ze mě alkoholik. Fuck, co jsem chtěl. Je blbý to, že já si nemůžu vzít ty vole, ty... O ty vole, proč? Byl no tady nechám, vole. I když... Bude big smart play, vole. Ještě by se sem něco možná i vešlo. Ten board vyházel. Kdyby pokoloval, že jsem čtyři nos. Jako náhradní? PSK. Alkoholik. No. A vypnul jsem ho. Vol. Ty vole, já jsem tak kurva dobrý. Všichni mají velký bákli, vole, já je neodnesu, vole, to je fakt jako... Jo. Mhm. SVDčko. Oh, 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 s termákem, lelele. Je toho tolik. Ty jsi mě alkoholik. Ajajaj, co to vidí oko mé? Slika, vole. A teďka otázka. Vezmeme slika? Ale. No, já to nemůžu udělat jinak. To bych musel tohle vypáskovat, musel bych tady nechat tohle. Vezmu na sobě tohle. Ale to z ty dvě věci bych to musel nechat, to je píčovina. Dějeme tomu. Ten slik mě trochu trápí, vole, to je pár tisíců navíc. To je pár tisíců navíc. 50 jak hovno, to stojí pár peněz, nebudu pušit teda tohle. To už zase možná vešlo.
už jsem chtěl začít píčovat, vole, že to je... ...blí, vole. Takhle. Takhle, takhle, takhle. Ne, takhle. Levenmark? Asi nebude ten Levenmark, vole, to by bylo hodně... To by byl hrozně moc dobrý, vole. Tak. Tak, až to si v tom měl. Dobrý, nebudu se dál ptát. Tak, co tu máme dál? Co tu máme dál? Co tam může jít do hajzlu? Co může jít do hajzlu? To může dát sem. Ty 4 nábojů. No, to je jedno. Takhle. A je blblý, že už není za ní moje, vole. Jste jenom pár tisíc a na ničem to nehraju, takže to jsem už dát do 145. Helma Space Shield bude bohužel dražší než AHCčko. Ježiš, ty vás to vlastně úplně triggeruje. A z tohohle sundáme PK06, dáme tam slavnostně termál, tohle dáme sem, 20 sem. Propáč se nebudu píchat, to je stejně 0-0. Takhle, máme tady dva, tohle dáme sem a je to pohoda. Mě zajímá akorát, jestli ten Levenmark má dopravy jakovýhle nick a toho sundám, přitom úplně triggeruje. Hej, kam jsem to tam dal? Já jsem to vyhodil? Jako kam jsem to narval, dobrý. Dobrý. No, a to by asi tak nějak bylo. Prostě tu jeden, iba, o, to můžeme dát jeden pain. To můžeme. Tam zase někdo fakeuje Levenmark, ale... jako trápný. Já budu teď jako kůžený návod kolína. Já se pak kouknu, co to je fakt, jako jestli Levenmark streamuje a je to on. Já nevím, jaký on nick používá, jestli taky používá fejkový jako pestily, a nebo ne. To jsem vypnul kolik? Jednoho, dva, tři, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři, pět hráčů. Šest vlastně. Sedm. Podejchej, zluboka. Kolik? Vypiju jednou toho teď. Pa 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 ra pa pa ra pa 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 ra da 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 da. Na odměna za toho čítra, ale... Tohoto... Tam jsem měl alkoholy.
To já možná mám u sebe jeden zbytečný item, možná dva. Ale jako vzít si termál s SVDčkem na inter. To chce koule. Takže to možná i. Tak už za chvíli budu moct napít svý čaj, je 9K. Jenom hráčů.